To bylo důrazně něco malou nohu toho Valiová právě. Kubine, já vem to na sebe. Já ale pěkně už je vůčkej gólman. Poránky do tého. Říká, že je rozdíl, ale že jsou vyšší. Ne, no prosím, on to taky má rozdíl. Nemohl říct, že jsou. Tak máme tak, já nevím, druhou minutu a vedeme 1-0. Zápas se s Brodkem. Luba neváhal, lupl ho tam. Ondro, vem si ho, Ondro. Další, uklidníme to. Pojď hrát, pojď. Otočíme, pojďme. Marto, Ondro, jeden musí tady ven, pojďte. Martine, pojď. Hej, pojď, pojď. Kluci, na ty odkopy se soustředte. Ondro, daj mu to. Druhá. Běž, Kubine, běž. Není tady huligen. Na zem. Ruky. Ale dobře. Za na Martine. Prostě pro sebe dolání to vytání. Volné prostě na prostě. Uklidníte to. Prostě, Michale, pomoct, Luba. Luba, pojďme. Tady stojíte. Pod, pod, pod! Lubo, zaber tam! Dobrání běž, dobrání! Dobrání! Pod nohu, tak. Jo! Jo! Tak a vedeme 2-0. Opět se nám to podařilo natočit. Musíte 10. Ale hrajeme dál, pojďme!
Marťo, Martin, uklidníte to trošku. Snažte tu rozehrávku v klidu, pěkný balón. Neuspěchejte to, ještě jste nedali jednu rozehrávku. Luba se vrací až moc. Super, Mimi, pojďme v hlavě. Jedem, pojďme, chlapem. Máme klíčky, máme tu tam, nevím. Kurku se tam. To je brzo na sezóna člověka. Jirko, jedno, maximálně jednoduše, jo? Jiří, jednoduše. Oši, choďte si pro ty míče trošku. Michel startoval hned, to je všechno to, že nestalo. Pojď! Nemůže. Pojď! Boží. Zázračně vytáhl ty mané. Tady rychlosti už nemohli zdát, jo? Taky nechápu. Co je tam? Lukáš, kurva, proč to Lukášovi? A on má jít do vápna. Prorožek! Pojďte do ní! Sněma! Pojďte udělat chybu! Zámírko, sám! Pěkně, Jirka, dobře! Druhá, druhá! Pauli, ale! Podrž ten balón trošku! Fudu, podržte! Nemusíš to hrnout v první furt! Oši, pojďme trochu mezi hru! Taky hraje na pět, to vidí. To je dlouhé. Tak pojď, pojď, nemá. Tam. Ještě. Pojď. Dej dlouhé, dlouhé, Marto. Lukáš. Lukáš! Neříkej mi, kde to nejde ligy. Ani se lukne! Jiří, za tebou je! Do něho, Ondro, do něho! Dobře, pojďme! Sám si, sám! Sám! Kde se šlo? Pojďme to zkusit, ještě je čas. Ruka! Jo, no, pojďme! Oši, máš zase... Pojďme! Dobře, Jirko! A budu to. Perfektní! Hned, hned! Pojď mu! Jiříku, perfektní! Dobrý, Jirko, to je ono. Hulidá, Marka, hulidá. Kuzo! Jo, Fabriš! Druhá! Druhá! Hned. Jsem to na sám, sebe! Sám! Dobrá na cestě, už moc. Na roz. Už bylo moc, když jsi to poslal moc, jak jsi viděl. To je lehrně. Krovna bys asi, jo. Hello! Co chceš? Dobře, Rosky! Pojď, pojď, rychlej! No, Luba! Martí, jde jistý! Jistý! Lukáš v druhé straně kvěděl. Ne, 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 šlapářský hudlo. Kuzo! Hraj, hraj! Luba, Marto!
druhá, říkám. Druhá, ale přetaží to, Rosťo. Ondro, si dejte. Luba je volné. Zadá! Ondra. Dobře. A to nevadí, čekaj, si to učí ho hrát, tak učí. Super, není co řešit, ale Oši, několikrát jsme vedli v poločase 2-0 a tak různě. Pamatujete, jak to dopadlo, není to dávno. Jestli přestaneme hrát, nedopadne to. Oni dají jeden gól, začnou kopat, jo? Potřeba Oši šlapat dál, jinak vám k tomu není co říkat, ta hra není špatná. Ty šance tam jsou, proměníme ještě něco, nevadí, pohodě Oši. Hlavně jeden druhýho pozbuďte a ne, ještě si nenadávejte, je to zbytečný, úplně zbytečný. Jeden druhýho pozbudí, naopak. My si nenadáváme. A jo, v pohodě. Normálka. Oši, a jak říká teďka Martin, Oši, oni prohrávají, oni musí ho teď hrát, jo? My budeme trpělivě čekat na nějaký balón. Přijde, Luba uteče, kdokoliv, Michal, proměníme to, nevadí. Michale, měl jsi udělat kliku, ne? A když, to Oši, jak, a když žádný gol nedáme a oni taky nedají, vůbec nic se neděje. Ale udělat kliku, ne? To je asi milion, ale můžu to rychlej. Oši, tam ten přechod, tím, že to Adam tak nakopne, kolikrát, Kubine, tak ty ten balon musíš naopak podržet a ne všechno, Michale, taky, ne. Nehraj to všechno první, nehraj to třeba vedlo. Lubo, že tam zavolám hned, Martin, rozťah, hned. Oši, Mžiku je vás 5-2, Mžiku, ale ty to se snažíš hrát, hned. Já skočím teď pro auto a... Ale zajedeme. 14-25. A toto je kurva řeč, vole. Oši, my všichni se nakopáváme standardky, tak je to v prdeli. Nemáme ani jednu hlavu. Poslouchejte mě. Ticho. No. Sam je rozčel na druhé straně. Sebe jsi kladně, když tam nedokopne tu standardku. Taky nákopí, kurva, ten hodně. Kolik jsme jen kopali? 8? No, kurva, vyhrali hlav, ani jednu. To je těžký, vole. Když tam u mě nikdo nebude, tak ať to dá, ale když to dá hned, když to dá hned, tak on bude moc... Já to tam natáhnu, ale ani tam nedá. Baka, vole, oni ty balóny hned prostě rozehrávají. On spadne na zem, stoupne a hned to rozehrávají. A my, vole, my jsme otočení zádama. Ale na to taky na to bude na půlce a tam bylo posunuto 3 metry na beček. No tak no. Já víš jak. Ale když jsme to jednou udělali, tak se nějak zapískali. Zase no ale já nevím proč to pískalo. No to posunuty no. Oši, rozhodčí mu ani slovo. Nemáme si na co stěžovat. Tak začátek jsem nechytl a Rosťa proměnil penaltu. Jdeme 4-0. Sorry, Libore. Nic. Tak, Trestejko proti nám, zahrává Fiat. Tam. A to je brankářová.